Projedeme to rychle. Já jsem Jacob a chtěl bych vám říct rychle o platformě Donut Network, což je nejhezčí způsob, jak přijít o krypto. Co si myslíte, že to je? Přesně tak, někdo si přečet program, skvělý. Přesně tak, je to darování krypta. Vlastně Donut Network se snaží propojit ten náš svět, ten svět jako airdropů a předražených JPEGů a prostě toho, kdy se věci hýbou velmi rychle i v našich peněženkách nahoru a dolů. A s tím světem nezisku, který je mnohem pomalejší v té adopci technologií obecně a co do krypta vlastně člověk by řekl možná nepolíbený, ale o to zajímavější možná je, že krypto je nejrychlejc rostoucí způsob dárcovství ve světě. To, že to je nejrychlejc rostoucí způsob, možná vlastně není až tak zajímavý, protože přece jenom těch způsobů dárcovství asi nepřibývá za stolik. Ale co je mnohem zajímavější trend, aspoň pro mě, že roste i v bear marketu. Takže vlastně v roce 2021, že měli jsme bull market, všichni prostě se měli skvěle a to dárcovství úplně explodovalo s tím vlastně 16x, 16-násobně. V minulém roce 2002 se situace trochu změnila, naše peněženky asi šly spíš dolů, ale o to právě zajímavější je, že to dárcovství naopak i přesto se zdvojnásobilo. Hodně samozřejmě toho putovalo na Ukrajinu, takže to byl asi takový velký katalyzátor toho. No ale většinu neziskovek vlastně to krypto ještě ho nepřijali tak, protože taky se ukazuje, že vlastně skoro půlka těch dárců, lidí, co to krypto už darovali, měl vlastně problém najít vhodnou neziskovku, která by ho přijímala. Takže tam je nějak pokulhává adopce vlastně v tom neziskovém prostoru, ale zdá se, že taková ta chuť dárců podělit se o svoje krypto úspěchy tam je. No a já si myslím, že ty neziskovky by měly mít nějaký jednodušší způsob, jak k tomu kryptu jako přičichnout a začít ho přijímat, možná i používat v budoucnu. A to právě dělá, o to se právě snaží jako Donut Network. Jak jsem říkal, tak ty neziskovky v současné době k tomu mají pořád jako jednak nepochopení, jak i nedůvěru, protože všichni víme, jak se to reprezentuje v médiích a vlastně pro ně je těžký nějak to uchopit, jednak z toho technického hlediska, ale i z toho právního, účetního, vlastně tyhle věci, které oni musí řešit a musí řešit dost důsledně. A prostě tam není nikdo, kdo by se tím úplně zabýval. Takže proto vlastně Donut Network, který má takový dva pilíře toho, co dělá, co se snaží dělat, to je vlastně nějaká osvěta nebo edukace a potom nějaká infrastruktura. Tyhle dvě věci musí jít ruku v ruce, protože bez té osvěty vlastně ta infrastruktura může být, ale jako, že nikoho to nebude moc zajímat. Takže co do té osvěty, děláme vlastně nějaký webináře pro ty fundraisery vedoucí neziskovek, aby vlastně třeba jenom věděli, že nějaký tenhle trend té kryptofilantropie existuje, že jsou v něm mnohem jako mladší dárci z pravidla, že prostě je potřeba s nimi i pracovat nějak jinak. A zároveň jim pomáháme vyřešit nějaký ty jako technický a právní otázky. Ale je to taky o té edukaci nebo o nějaký osvětě v té kryptokomunitě v tom smyslu, že pokud máte nějaký, řekněme, krypto úspěchy, tak to je fajn, ale často je to, často vlastně jako darovat nějakou malou část z toho může mít velký dopad na vlastně cokoliv chcete, protože že jo, těch neziskovek je spousta z nich dělá fakt skvělou práci, je teda potřeba se trochu zabývat tím, jako kam to posíláte, aby ten dopad byl vlastně takovej, ale za zlomek toho, co spousta z nás možná zaplatilo někdy za nějakou transakci nebo za nějaký NFTčko,
se dá udělat spoustu užitečné práce, spoustu jako dobrá vykonat. Takže bych řekl, že vlastně darování toho krypta je někdy z těch smyslu, jako z těch smysluplnějších věcí, co s tím kryptem můžeme dělat. No a ta infrastruktura vlastně je nějaká platforma, kde můžete najít všechny jakoby sbírky zatím v Česku, které se dají podpořit, nebo teda všechny, abych to vedl na pravou míru, tak jsme na začátku, platforma vlastně funguje teprve chviličku, hned se k tomu dostanu. Ale jak to teda funguje? Vlastně v dnešní době, když neziskovka chce vybírat krypto, tak technicky na tom v zásadě nic takového není, ale furt musí mít nějakou peněženku nebo prostě nějak spravovat nějaký účet. To je jedna věc, ale říkám, to je ta jednodušší část. Pak ale přijde ta legislativa kolem toho a tyhle ty věci. Takže tím, že je to krypto, musí automaticky řešit nějaký AML, teďka přichází MiCA, když identifikují dárce nějaký GDPR a takovéhle věci. Potom musí vyřešit nějakou směnu, takže zase, kdyby to drželi, tak tam je potřeba řešit nějaké jako zhodnocení a takovéhle věci. Zase to může být tak nějak náročný pro ně. A co se taky neví, tak já vždycky říkám, že když chtějí přijmout to krypto, takže to jako kdyby přišel někdo a daroval jim zlatou cihličku. To znamená, že ta neziskovka může přijmout vlastně osvobozený od daně, ale se zlatou cihličkou toho moc neuděláte, že to oni vlastně ve finále chtějí jako koruny na svém účtě. Takže tu cihličku musí prodat a tím pádem je to nějaký zisk z prodeje, na který mají v podstatě nulový náklady, takže tam je daň 19%. Bohužel třeba v Americe nebo někde ve světě tam ta daň není, takže tady v Česku se to pořád nějak řeší, jak se to má uchopit, ale v současné době je to takhle. No a co dělá Donut Network? Tím, že jsme taky neziskovka, tak můžeme v podstatě tohle všechno jakoby vyřešit za tu finální organizaci, tím, že ho vlastně jako přejmeme a uděláme tyhle ty věci. A potom ty finální neziskovce přijdou prostě peníze, že jo, v korunách na jejich účet, tak jak jsou zvyklí. Samozřejmě to není úplně decentralizovaný jako Web3 řešení, ale jak jsme se třeba tady bavili před pár hodinama o tom, že vlastně někdy je lepší začít od něčeho takového funkčního, byť centralizovaného, a pak spíš to tlačit směrem k nějaký decentralizaci, k nějakému třeba časem i DAO nebo tak. Ale ještě předtím máme v plánu vlastně takový ty, řekněme, jiný Web3 věci, takže třeba nějaký jako NFT odměny pro ty dárce a nějakým způsobem jakoby motivovat ty lidi tak, jak jsou zvyklí z toho Web3 světa. A zároveň není, z takového toho možná víc našeho pohledu, asi není účel to krypto okamžitě měnit na koruny, takže v plánu jsou nějaké partnerství s tím, že ty neziskovky by mohly to krypto jako držet, třeba ho i nějak stakeovat a tak, dělat s tím nějaké, řekněme, míň exotické věci a do budoucna vlastně těžit z toho nárůstu adopce a potom nárůstu cen. No, takže to málo, co zatím máme, najdete na donut.network. Už teď je tam vlastně pár neziskovek, který můžete podpořit. A tady budou přibývat brzo další. Vlastně ten web jsme spustili až teprve před pár dněma. A pokud by vás zajímal ten trend kryptofilantropie, víc vlastně, jak to, jako podívat se na ty čísla trošku víc, podívat se na to, jak třeba Ukrajina to hrozně dobře využila v minulém roce, a taky na to, jaká je třeba budoucnost toho, tak zítra dopoledne v 10.45 můžete přijít dolů, tam o tom budu mluvit trošku víc do hloubky. No. Na závěr budu moc rád, když budete sledovat naše sociální média, tam budeme dávat různý zajímavé věci, nejenom o kryptofilantropii, ale tak jako o kryptu obecně.
Ale chtěl bych vás poprosit teďka jednu malou věc. Vlastně, abychom se dozvěděli trochu víc o tom kryptodárcovství jakoby z obou stran, tak tady je takový krátký dotazník, který když vyplníte, tak na konci dostanete pop. A tím bych se s váma rozloučil. Díky. Radku? Co s tou daní? Ještě jednou? Už jsi našel cestu, co s tou daní? Pořád se to řeší, bavil jsem se teďka dneska právě se Simonou Pacákovou, což je velká odbornice na to, a ještě s dalšíma tady pár právníkama schopnejma, že je vlastně cesta, jak to udělat líp, ne asi úplně se té daně zbavit, ale kdyby to bylo formou nějakého nadačního fondu, kdyby jsme změnili ten typ naší neziskovky, takže by to bylo výhodnější. Ne, do detailu ještě nejsem schopný říct, jak to bude fungovat. Tak jo, díky.